jste se dozvěděl o přesunu do Karlových Varů? To bylo, myslím, že když jsme byli v Ústí, když jsme jeli na trip, a myslím, že to byl prostě Havířov, tak mi to ráno říkal trenér, že je tam nějaký zájem a od něj kontaktovali Vary a jsem byl samozřejmě rád, že můžu jít do takového klubu a bojovat o extraligu. Takže to pro vás byla vítaná změna? Tak vítaná samozřejmě, že jo, jako kluci nebo hrajou tady nahoře, hrajou dobře, hrajou lepší hokej, než si myslím Ústí, které se trošku teďka trápí, když pár zápasů vyhrálo, takže vítaná změna určitě ano. A vy jste si vyzkoušel hned několik angažmá v několik klubech, tak které pro vás bylo zatím to nejlepší? Tak asi extraliga, že jo. A nevím v tém týmu přesně, ale hodně se mi líbilo na Slavii a pod panem Ružičkou. Těžké je takhle srovnávat, no. Extraliga asi hodně kvalitní soutěž z těch ostatních. EBL taky není špatná, ale myslím si, že ta extraliga furt po technické stránce a podle kvality je lepší. Ne? Ve Frýdku jste odehrál vlastně první zápas za Vary, tak neměl jste žádný problém se souhrou s novými spoluhráči? Se souhrou ani ne, já spíš s nohama, protože jsme se zasekli na dálnici a jeli jsme 10 hodin do Frýdku, takže spíš nohy, no. První třetinu mi moc nechodili, ale pak to bylo dobré a vyhráli jsme, takže spokojenost. Dnes už všechno v pořádku? Jo, tak v pořádku až na ten výsledek, že jo, samozřejmě. To je prostě, to nám uteklo, no. Dostali jsme blbé dva góly v prvních 5-10 minutách a pak jsme se celou dobu honili, no, za nima. Oni hrali takový nepříjemný hokej, furt jenom lítají, takže to bylo prostě, pak už to bylo těžké, no. Některé ty zákroky byly dost sporné, navíc jste se docela trápili v koncovce. Byla ta frustrace snad na střídačce a mohlo to ovlivnit nějak ten závěr zápasu? Já si myslím, že po první třetině jsme už začali přebruslovat a ty fauly tam byly, ale to je věc rozhodčího. To oni se na to musí podívat asi v záznamu a vidět, jestli pískali dobře nebo ne, to já komentovat moc nemůžu. Ale tak frustrace samozřejmě, dvakrát to tam propadlo, za golmana jsme mohli dorazit. Jednou myslím, že jsme to tam dorazili a nám to zase neuznal, takže to nevím, kde on stál na druhé straně za branku a pískal to. Ale tak rozhodli a prostě víceméně rozhodčí nám ten zápas neprohráli, že jo. My jsme měli dát 3 góly nebo 4 a vyhráli bychom a měli bychom 3 body. Vsetín bojuje o elitní osmičku. Bylo očekávané takové nasazení z jejich strany? No, oni tak hrajou furt. Oni furt lítají, oni tam napadají dvoma, takže to se dá očekávat, kdyby byli dole nebo něco výš. Ale my jsme se na ně připravovali, věděli jsme, jak budou hrát. Prostě říkám, nevyšlo nám prvních 5 minut a pak jsme se zatím honili. Co teda chybilo k tomu skórování? Bylo to štěstí nebo i vaše, nechci říct, nemohoucnost? Jako vždycky chybí trošku štěstí, když se prohraje, ale si myslím, že my jsme makali, šli jsme do toho, šli jsme do brány, možná trošku víc střel, trošku víc toho štěstíčka a by to tam propadlo. No. Měli jsme tam spoustu dobrých šancí, i oni měli nějaké šance a říkám, po té první třetině si myslím, že oni pak až na ten, myslím, že jeden nájezd ve druhé třetině, co měli nějak jako už jenom se stáhli a bránili. Jak byste se popsal karlovarským fanouškům a jakou máte roli v týmu? Ježiš, tak to nevím, tak to je asi úkol trenéra. No. Já jsem došel teďka ve třetí obraně sem a hraju naplno každý zápas od začátku do konce, půjdu na přesilovku, nepůjdu a teďka chodíme do oslabení dost a s tím jsme kola nedostali, což je dobře. A potřebujeme samozřejmě vyhrát, potřebujeme body dneska, kde by se prohráli, takže jsme potřebovali bodíky, ale nevyšlo to, takže nedá se nic dělat a půjdeme teďka do Třebíče, budu 3 body a budeme pokračovat dál.